Takže čau, já jsem Midi, já vítám vás na kanále Fotbalový deník. Dnes se podíváme po, řekl bych tak, 4 měsících možná, na nějaké otázky, které jste mi napsali do mého FBASku, a potom tady na nějaké otázky. Většinou se chvíli hodně fotbalu, takže pohodně se uchaďte a my půjdeme na to. V kartě máte staré videa, si Fimobile, to je jako hodně populární v tomto kanále, jsem rád, že mě tolik podporujete. No a už se pomalu blíží Vánoce, tak mi napište, jaký byste chtěli třeba vánoční speciál. Takže jako první otázka tady mám, komu přeju vítězství v Lize mistrů? No, to je hodně zajímavá otázka. Já jsem nad tím tak jako přemýšlel, ale fakt mi nikdo napadl. Jakož oni bych fandili Juventusu, ale to se mi nelíbí, jak mají ten tým přeplněný hvězdama, jak přišel Ronaldo, prostě všechno vyhrávají, to se mi prostě nelíbí. Takže letos bych to přál jednou z dvojice Liverpool a Manchester City. Sice ani jednu z těch dvou týmů nefadím, ale Liverpool je mi dost sympatický a Manchester City, ten je neskutečně sympatický s herním projevem, takže Manchester City bych to moc přál. Dál tady mám, jestli Messi nebo Ronaldo, tak já myslím, že fanouci, kteří mě znají, který díl než 3 měsíce, to musí vědět jednoznačně pro mě Messi. Rychlejší, chvětější, nebo rychlejší možná ne, ale prostě se mi mnohem víc líbí ten ty hráče, obejde si, udělá se z každého srandu, zakončí, ne prostě Ronaldo. Egoista, jo, mírně egoista, takhle jsem řekl, mírně egoista. Já tady mám, jestli to po sobě nepřečtu, tak si tímto přeskočím. Bude někdy video s FIFA 19 na PS3, hele, nebude. Točil jsem to, když jsem měl okolo těch 500 odběratel, ale prostě přijde mi to na to, že mám 1000 odběratel už neprofesionální a FIFA už nebude, ale k Vánocům doufám dostanu PS4 a FIFA, takže se budu těšit, pokud budete chtít FIFA 19 na PS4. Napište mi do komentáře, jestli byste chtěli FIFA 19 na PS4, abych natáčel, i když to zase tak neumím, ale spíš jako začátky a takhle, tak to by vás mohlo bavit jako začátky a takhle. Pokračujeme otázku. To jsem ani jasně neviděl, to mi upozornil fanoušek. Co si myslím o tom, že Bayern se zajímá o Pavlenku? To já jsem upřímně ani neviděl, ale Pavlenka je opravdu ty zákroky v poslední dobou má neskutečný, ukázal to i v repre, když chytal, myslím, proti Polsku chytal dobře, fakt dobře. A vychytal je, a i v Bremen předvádí fakt neskutečné výkony, já bych se ani nedivil, kdyby se o něj Bayern zajímal. Následující otázka je nejlepší klub současnosti. Takže kdybych měl říct současnosti jako za posledních 5 let, tak řeknu asi Real Madrid. Kdybych řekl současnosti jako právě teď, tak je to asi Juventus a PSG. A ještě Manchester City. Tyto 3 týmy jsou jako takovým topem, takovou špičkou všech těch lig a hrajou fakt neskutečně. Tyto 3 týmy podle mě v současnosti nejlepší. Dále tady mám otázku, kvůli které jste většina z vás asi klikla na to video. A to je, komu přeju a kdo podle mě vyhraje za tým. To jsou 2 otázky, které spolu nemají nic společného. Sice to oboje dva je o zlatý míči, ale něco jiného je můj názor a jak to nakonec dopadne. Začneme mým názorem, koho bych já zvolil. Já bych zvolil Lionela Messiho, není to kvůli tomu, že mám rád, ale opravdu výkony, které už dovolil v Barceloně, byly velké. Byť nevyhrál Ligu mistrů, tak vyhrál ligový pohár a ligu a hodně k tomu přispíval. Velice důležitý, krásný gól, El Clásico proti Sevě dával důležitý gól proti Atletiku. Nevím, jestli dal gól, to si nevím, jestli jste, ale hrál fakt jako neskutečný zakončení. Na rozdíl od Ronalda, který podle mě dával taky dost gólů v klíčových momentech Ligy mistrů, takže taky si myslím, že zasloužil, ale podle mě nebyl zas tak dobrý jako předchozí roky a proto si nezaslouží vyhrát zlatý míč. Navíc v lize se mu vůbec nedařilo a nebýt tý Ligy mistrů, tak bych ho do té nominace vůbec nezařadil, jelikož v Lize mistrů hrál fakt neskutečně. No a třetí místo. Luka Modrič a Kylian Mbappé bych dal na 3. místo, tyto 2 borce. No a teď se podíváme na to, jak si myslím, že za tým už nakonec dopadne. Upřímně fakt nechápu, nebo dokážu pochopit, že by to vyhrál právě ten, ale fakt bych mu to nedával. Já si myslím, že to vyhraje Luka Modrič, jelikož lidi budou chtít zvolit někoho jiného než Ronalda Messiho. Byl druhý na mistrovství světa, vyhrál Ligu mistrů, teda Madrid, a patřil k nejlepším hráčům na svém postu. Na mistrovství se zahrál fakt neskutečně v Realu tu první půlku sezóny, jakože první půlku, myslím, jakože od ledna do června nehrál zas tak dobře, ale ani špatně, tak jako takový průměr, v Realu nevyčníval nějak výrazně, ale musí se uznat i nahrávky, který dává Messimu, Benzemu, Bailovi, byli fakt skvělý. A já si myslím, že vyhraje Modrič, druhý bude Ronaldo s Messim, nějak tak přibližně podobně, a na 3. místě se umístí Kylian Mbappé. Slyšel jsem, že by v Final 3 měl být i Varan a to bych fakt nechápal, jako upřímně Varan toho zase nedokázal, ale možná tam bude. Uvidíme. Další otázka je tedy, jestli hrajou fotbal, ta se objevuje ve většině ASKů.
A fotbal nehraju, hrál jsem ho dřív, asi 5 let. Teď už ho nehraju, jenom se mu věnuju, jelikož mě hodně zajímá a baví. Další otázka, kdybych dohrával svou kariéru, tak kde mimo top 5 lig bych ji chtěl dohrát? Upřímně na tohleto otázku jsem moc nepřemýšlel, a tak zkusím teď narychlo vymyslet něco, co by mi přišlo zajímavý. A zatím se vrhnu k jiné otázce. Další otázka tady je, komu fandím, tak většina z vás ví Slavia a Arsenal, tyto dva týmy, ale mám rád i menší týmy, jako třeba Porto, nevadí mi Manchester City, těm fandím spíš kvůli jejich stylu hry, jak hrajou, se mi fakt líbí, ale ne, že bych jim jako fandil, protože si mi líbí jejich hra. Ve Španělsku jsem fandil Atletiku, ale teď se mi hodně zrušil Griezmann, tím jak furt promasuje, že je dobrý. Taky mám rád Sevilla a Barcelonu, tyto tři týmy. V Itálii jsem měl rád Juventus, ale po příchodu Ronalda se mi trochu zrušil opět. No a ve Francii mám rád Lyon a Marseille. Další otázka, jestli hraju Minecraft, ne, fakt nehraju. Já jsem to nikdy životě jsem nehrál Minecraft. Další otázka, kdo si myslím, že bude hráčem roku Premier League? Hele, upřímně, tato otázka je velice těžká, ale kdyby měl odpovědět, tak řeknu, že bude někdo z Manchesteru City. Osobně bych to v tuto chvíli bych to viděl. Sterling se mi hodně líbí, ale ne za stolik. Aguero ten... Aguero není taky špatný, možná Aguero by to mohl být, ale zase on nepodává úplně celou sezónu tak konstruktivní výkony, takže ten by to podle mě být nemusel. Řekl bych, že někdo z Manchesteru City. Možná třeba David Silva, uvidíme. Kevin De Bruyne to asi nebude, jakož je furt zraněný. Další otázka, jestli mi vadí Karviná. Ne, Karviná mi nějak nevadí. Karvinu mám docela i rád, líbí se mi jejich stadion, ten je krásný. Jejich dresy se mi docela líbí, takže tak. Kdo podle mě vyhraje Premier League? Kdo by se chtěl podívat na moji predikci, tak máte v kartě. Já vám jako nebudu říkat, jak jsem to predikoval, abyste se když tak podívali do té karty, jak to vidím. Ale od té doby jsem změnil jen jednu věc a to, že teď už typuju, že na prvním místě skončí Manchester City. Myslím toho týmu, který jsem tam dal, ten si myslím, že skončí druhý a Manchester, že se posune do záru na 6. místo. Jinak to zůstává stejné. Další otázka, názor na Jorise, si myslím, že se zaslouží za tým míč. Hele, tak kámo, za tým míč si podle mě vůbec nezaslouží. Fanoušci toto nebo by to museli sami usnat, protože ty poslední výkony, který předváděl, nebyly dobrý. On má vždycky jeden zápas dobrý a jeden příšerný, což dokazuje už několikrát. Na zápas jakého týmu bych se chtěl podívat? Hele, tak samozřejmě na Arsenal tam jsem byl a nejspíš ještě pojedu teď někdy. Takže na Arsenalu jsem byl a kdybych měl říct nějaký další tým, bych se chtěl podívat, tak upřímně, nefadím jim, ale chtěl bych se podívat ten stánek a to je Dortmund. Ta jejich arena, to je něco neskutečného, takže tam bych se chtěl podívat, kdybych se měl podívat na stadion. Jakože ne, že bych Dortmundu fandil, ale ta jejich arena, to musí být něco velkého. Nejoblíbenější obránce, záložník, útočník, brankář, klub a trenér. Když jdeme trenérem, oblíbený trenér, mám rád docela Kloppa. Emery mi taky vůbec nevadí, já jsem měl hodně oblíbený trenér a tyko se mi vůbec nevybavilo. Se mi vůbec nevybavilo ty moje oblíbení trenéři, třeba si vzpomenu ještě za chvíli. Mezitím se vrátím k té starší otázce, kdybych chtěl dokončit kariéru, tak už jsem se rozhodl, že by to bylo asi MLS, jelikož bych se rád podíval do Ameriky, už jsem tam 14 dní byl na Floridě, ale chtěl bych tam třeba i klidně žít, takže by mi to nevadilo, kdybych tam dohrával zbytek kariéry. K tomu trenérovi, jak jsem říkal, se dostanu za chvíli, pokud se někoho vzpomenu, jinak zatím moje rozhodnutí je Klopp a Emery, to jsou takový moje dva zatím oblíbení trenéři, ještě Guardiolu mám rád. No a další otázka, do jaké třídy chodím? Chodím do druháku na střední, byť na to nevypadám. Na obor vaření piva, vína, lihovin a nealkoholických a alkoholických nápojů. Na jaký stadion, to už jsem říkal, pardon. A nejoblíbenější fotbalista tady je, hele, takhle. Řeknu to takhle, nejoblíbenější fotbalista, asi Messi furt zůstává u mě. A já jsem tyko si uvědomil, že jsem se u té otázky nejoblíbenější obránce, takhle útočník, záložník, zastavil u toho trenéra, takže nejoblíbenější klub je Arsenal, tady není o čem, nejoblíbenější brankář. Lenno je mi hodně zima vždycky, tyko, ale to bych neřekl, že je můj nejoblíbenější brankář, to asi úplně ne. Tyjo, nejoblíbenější brankář. Vlastně ten Lenno, fakt jako já nevím, jako nikdy jiný jako s tím vždycky nenapadá. Nejoblíbenější obránce. Já se budu muset zamyslet. Takhle z hlavy to nedám. Já jsem se zamýšlel nad některými otázkama, takže nad některými se zamyslím ještě teď a pak vám dám vědět.
Já jsem fakt byl, že jsem si to neuvědomil hned, ale přece můj oblíbený obránce je Kolašinac. Líbí se mi strašně jeho styl hry, jak je silný, poměrně rychlý, dokáže vypálet na hrát. Skvělý obránce podle mě. Teď to neberte jako, že je z Arsenalu, že musí být všichni oblíbení hráči jenom z Arsenalu, ale prostě to tak, taky mám rád Alonza herně. A Trenta Alexandra Arnolda mám taky poměrně rád. Jako je tam víc hráčů, který mám v oblibě, ale nechci je tady úplně všechny jmenovat. Záložník. Takže já vám řeknu tyko záložníky. Určitě Kevin De Bruyne, Jesse Lingard, to jsou takový dva, který fakt mám rád. No ale v poslední době se mi neskutečně líbí Lucas Torreira. Torreira předvádí fakt velice dobré výkony v Arsenalu. Už v Sampdorii jenom předváděl docela slušné výkony a proto si ho Arsenal vyhlídl. No já si myslím, že od teďka bude jeden z mých oblíbených hráčů. Je to takový, říká se mu Bdělej Kanté, ale často se píče, že je ještě mnohem lepší než Kanté, což jako já neříkám, že je, protože po půl roce v Premier League nemůžeme nic soudit, ale jako fakt dobrý je, to musím uznat. No a útočník, Auba, Laka, Messi, to jsou takový tři, kteří mě jako z hlavy napadnou, jako takový hlavní oblíbenci. Další otázka, jedna z posledních, budou videa ze hřiště? Budou, ale už bych to nechtěl dělat takto amatérsky jako se sestrou, budu si do videí zvát hosty, hlavně jakoby své kamarády, nějaký příbuzný a takhle, spíš kamarády jako třeba z baseballu a takhle. Takže se můžete těšit, možná nějaký ze třídy budou chtít. Takže budu si zvát kamarády, kdybyste chtěli být v videu a třeba vás aspoň trochu znám už jsme se někdo bude, tak bychom se mohli domluvit, ale nechci nic riskovat. Takže uvidíme. Předposlední otázka. Ne, tu jsem vlastně měl a oblíbený tým Premier League nakonec. Arsenal, no ale by měl říct mimo Arsenal. Říkám, Manchester City mě je v poslední době sympatický, taky mám rád Newcastle docela. Mám rád hodně takovou trojici na B, dvojici na B, Burnley, Bournemouth a Newcastle. Takže tohle jsou moje oblíbené týmy. Takže tady byla jedna otázka, jestli ukážu cestovku, tak já ji zkusím ulovit a pak vám řeknu. Fuj, všude chlupy. Sakra. No, takže dneska jsem s ní byl u veterináře, stříhal jí zub. Ona má jeden zub, takže ji ho stříhal. No a taky drápy, takže jsem s ní byl u veterináře, čekal jsem 40 minut v čekárně. Takhle vypadá holka. Cecilko, veslo. Takže takhle vypadá, jmenuje se Cecilka. No a my se s vámi loučíme. A u dalšího videa. Čau. Ne, nebojte, nehodil jsem s ní.